Milí přátelé, opět vás zdravíme z Diecézního muzea z Brna a přinášíme vám další přednášku z cyklu Kultura v areálu Petrova 2020. Brněnská diecéze si v letošním roce připomíná významné výročí 300 let od narození prvního brněnského biskupa Matyáše Františka Chorinského z Lecké, a proto jsme pozvali pana magistra Petra Futáka z Městského muzea ve Veselí nad Moravou, který se právě zabývá historií šlechtického rodu Chorinských z Lecké. Pane magistře, děkujeme vám, že jste přijal naše pozvání a přijel k nám z Veselí a vítáme vás zde na Petrském návrší v prostorách galerie Diecézního muzea. Děkujeme. Děkuji. Takže já děkuju za pozvání a ve své přednášce, kterou bych rozdělil na dvě části, tak v první části vlastně bychom se věnovali rodu Chorinských z Lecké až v podstatě do osobnosti Matyáše Františka, a potom v té druhé části bych se věnoval teda vyloženě osobnosti Matyáše Františka, prvního biskupa brněnského. Tak Chorinští z Lecké patří mezi staré šlechtické rody koruny české, jejich přímí potomci se dožili současnosti. Příslušníci nejvýznamnější větve od roku 1731, respektive od roku 1796, vlastnili panství Veselí nad Moravou a Sádek. Panství Veselí nad Moravou od roku 1731 a k tomu potom od roku 1796 ještě velké panství Sádek. A své statky vlastně Chorinští opustili až s koncem druhé světové války v roce 1945, protože za protektorátu přijali říšské občanství, tudíž se na ně stahovaly tzv. Benešovy dekrety a v roce 1945 byli z republiky odsunuti do Rakouska, kde v podstatě jejich potomci žijí dodnes. Původ a počátky rodu Chorinských z Lecké jsou spojeny s dřívější obcí Velká Lecká, dnes Hřibiny Lecká, ležící asi 3 km severně od Častolovic, což je okres Rychnov nad Kněžnou ve východních Čechách. Odsud pocházel nejstarší bezpečně doložený předek rodu vladyka Ctibor, jenž se poprvé připomíná mezi lety 1468 až 1469. První zmínka o osadě Velká Lecká pochází již z roku 1442, kdy je na listině Hynka Krušiny z Lichtenburka mezi svědky uveden vladyka Jan Kuchynka z Lecké. Jeho přítomnost na Lecké je potom doložena ještě v roce 1451. Podle Augusta Sedláčka, což byl historik a heraldik významný, náš měl Kuchynka, a teď cituji, zaklénot rohy s ozdobami, ale nelze je dobře rozeznat, protože jest pečeť rozmazána. Listina, k níž svou pečeť Kuchynka v červnu roku 1450 přivěsil, se bohužel již dodnes nedochovala, takže jsme vlastně odkázáni jenom na tenhle Sedláčkův popis. Ten popis je takový nemastný, neslaný, takže v podstatě tu pečeť popisuje jenom velmi zevrubně, ale je pravda, že některé pečeti v tomhletom stavu bohužel se nám dochovaly, že jsou setřené, takže těžko k tomu něco detailnějšího uvést. Každopádně ta Kuchynkova pečeť je vlastně doložena teda jenom prostřednictvím kresetné skici toho Augusta Sedláčka, originál teda bohužel k dispozici nemáme. A z té rekonstrukce vlastně možno vyčíst pouze tolik, že pečeť měla vklenutou buvolí rohy z několika výstupky, nebo ozdobami, dá se říct, a vlastně motiv použitý na štítu je úplně smazaný, setřený. Ale u těchto starých erbů bývalo většinou to, co bývalo v klenotu, to znamená nad přilbicí, nad štítem, tak bývalo vlastně i v tom, na tom štítu. Takže se dá předpokládat, že ty buvolí rohy byly asi i na tom štítu. Na otázku, která se teďka vlastně nabízí, zda vladyka Jan Kuchynka mohl být příbuzným Ctibora z Lecké, tak nelze jednoznačně odpovědět, jestli ano nebo ne. Vezmeme-li v úvahu, jak vypadá erb Chorinských, což je v podstatě štít poloviční, obě pole zlatá, v pravém černý roh s třemi bílými, v levém bílý s třemi černými račími klepety, nad helmem tytéž rohy, ale v obrácených barvách, tak zde rozhodně určitá naděje je. Jo? Je tam v podstatě, ty buvolí rohy tam jsou zachované a ty výstupky, když bychom s trochou fantazie vzali jako račí klepítka, tak samozřejmě
ta možnost, že by byli v tomhletom příbuzenském vztahu, v jakémkoliv, ať už otec, syn, případně sourozenci nebo v nějakém jiném, nebo synovec, strýc, jo. Ta možnost tu prostě je. Každopádně toho Jana Kuchynku můžeme považovat za předka tak trošku s otazníkem, zatímco u toho Ctibora je to už historicky nespochybnitelný nejstarší předek rodu Chorinských z Lecké. Takže v tomhletom, v této rovině Kuchynka, Ctibor, je otázka, jestli tam ta příbuzenská vazba byla. Každopádně z toho, co máme k dispozici, tak zcela vyloučit ji nemůžeme, na druhou stranu ji nelze ani zcela spolehlivě potvrdit. Velikán Ctibor z Lecké působil mezi lety 1468 a 1469, jak už jsem se zmínil. Tak v těchto letech působil jako hejtman na Moravské Třebové, kterou držel od roku 1468 Albrecht Kostka z Postupic. Kostkové z Postupic patřili také mezi staré české vladické rody a za husitských válek a potom zejména v Poděbradské epoše, to je epocha českouherských válek mezi Jiříkem z Poděbrad a Matyášem Korvínem, se majetkově a politickým vlivem zařadili mezi nejvýznamnější české panské rodiny. Takže služba u vlivného příznivce krále Jiřího sebou samozřejmě pro Ctibora přinášela poměrně nespornou řadu výhod. Postupně získával na vážnosti a důvěryhodnosti, což připravovalo půdu k budoucímu zisku jednoho z lén olomouckého biskupství. Albrecht si Ctibora navíc natolik oblíbil, že mu dal za manželku dokonce svou sestru Anu. Což zase nebývalo úplně zvykem, aby si vladyka vzal v podstatě dceru z panského rodu. Jo, je to taková v této době ještě věc, která byla celkem společensky přijatelná, v pozdější době by to samozřejmě vyžadovalo trošku větší míru diplomatických vyjednávání. Dosavadní služební poměr mezi oběma pány tak dostal zcela nový rozměr. Ctibor si sňatkem s Anou z Postupic bez pochyby společensky a následně i majetkově výrazně polepšil. Právě sňatek s Anou by mohl být jediným z důvodů, dost možná tím hlavním, Ctiborova rozhodnutí definitivně opustit rodnou Leckou a usadit se na Moravě. Po boku vlivného švagra si tak Ctibor zvolna zvykal na moravské poměry. V říjnu roku 1472 Albrecht Kostka Ctiborovi podstoupil tzv. List hlavní i svou dobrou vůli na ves Bíškovice u Holešova se vším příslušenstvím, tak jak je on sám v roce 1470 získal od krále Jiřího z Poděbrad. Což jsou v podstatě první statky, s kterými přišel Ctibor po svém příchodu na Moravu jako majitel do kontaktu. Ve společnosti svého vlivného švagra se poté Ctibor pohyboval i v letech následujících. Po roce 1475 od Ctiborovi nějakou dobu nic nevíme. Znovu se objevuje až 3. července roku 1480, kdy jako Ctiborius de Lecké získal Choriny, manský statek olomouckého biskupství nedaleko Valašského Meziříčí. Z vladyky Ctibora z Lecké se tak definitivně stává Ctibor Chorinský z Lecké. Ctibor toho jména první, protože v rodu Chorinských potom byly ještě další dva Ctiborové a je pro orientaci lepší si je potom označit tou římskou číslici, aby člověk věděl, o kterého se konkrétně jedná. Příjmení Chorinský se od této chvíle stabilně objevuje u všech členů rodu. Vedle změny majetkových poměrů zaznamenal Ctibor také změnu ve svém soukromém životě. Před rokem 1477 mu zemřela jeho první žena Anna z Postupic, přičemž v roce 1477 byl již Ctibor znovu ženatý, tentokrát s Anou Skrbenskou z Doloplas, příbuznou výše zmíněného Bužka z Doloplas, od kterého vlastně to biskupské manství chorinské Ctibor kupoval. Ziskem Choryně se Ctibor s definitivní platností usadil na Moravě. V průběhu roku 1481 se prostřednictvím několika půhonů domáhal splacení peněz, které předtím rozpůjčoval různým lidem. Jestli peníze potřeboval na pokrytí výdajů spojených se ziskem Choryně, nebo se pouze snažil uspořádat své finanční poměry po koupi Choryně, není zcela zřejmé. Mezi Ctiborovými dlužníky ale najdeme například hejtmana markrabství moravského Ctibora Tovačovského z Cimburka nebo komorníka olomouckého Jana Heralta z Kunštátu a Líšnice. O životě a působení Ctibora prvního z Lecké na Choryni ale bohužel mnoho nevíme. Neznáme ani přesný rok jeho úmrtí. Každopádně víme, že po smrti byl nejpozději v roce 1493, kdy již jako majitel léna vystupuje jeho syn Jan.
Vedle Jana Chorinského, syna Jana Chorinského, zůstaly pod Stiborovi ještě nejméně dvě dcery, Polixena a Lidmila. Polixena byla kolem roku 1540 provrána za Žibřída Počtatského z Polsinovic a na Počtátě. Ludmila Chorinská byla před rokem 1512, v tom roce byla již vdovou, provdána nejprve za vladyku Petra Ruprechta z Vrchlabí a později od roku 1512 pak podruhé za slezského vladyku Mikuláše Čeple z Belku. Mikuláš Čeple z Belku byl také biskupským manem. Zemřela před rokem 1526. V roce 1538 se v Půhonech objevuje ještě zmínka o jisté Alžbětě Zlecké, matce bratrů Jana, Viktorína, Stibora a Felicie Žernovských z Žernovy, která však v tomto roce je uváděna již jako mrtvá. Takže v roce 1538 byla Alžběta již po smrti, ale nemáme přímou vazbu na zbývající část členů rodiny Chorinských Zlecké, takže není vyloučeno, že Alžběta byla z nějaké jiné větve vladyků, původních vladyků Zlecké. Jana Chorinského Zlecké můžeme v předbělohorském období bez pochyby považovat za nejvýznamnějšího příslušníka celého rodu. Prvně se připomíná v květnu roku 1492. Poté, co přijal v roce 1493 Chorinské léno, začal pomalu budovat úřednickou kariéru u dvora olomouckého biskupa Stanislava Turza. Vrcholu jeho dvorská kariéra dosáhla v roce 1518, kdy se stal hofrichtéřem. Hofrichtéř byl zároveň nejvyšším představitelem manského sněmu a soudu, plnil i funkci zástupce manů na biskupově dvoře. Jako hofrichtéř Jan prvně vystupuje v dubnu roku 1518 a v úřadě se trval až do roku 1538. Kariérní postup Janovi přinesl také výraznější hmotné zabezpečení. Díky sňatku s Alžbětou Rychvaldskou z Kateřinic získal určitá práva k manským statkům Trnávka u Příbora a Kateřinice, které jsou jižně od Trnávky. Zatímco Trnávku zřejmě držel již od roku 1504, u Kateřinic držitele z počátku 16. století je doložený nemáme. Každopádně nejpozději od roku 1516 držel Jan Chorinský již obě léna. Na počátku září roku 1526 navíc od biskupa získal povolení volně disponovat s Choriní také v případě smrti, což nebylo v případě manských statků zcela běžné. Chorinský jenom to v podstatě dokládá jeho poměrně významné postavení u biskupského dvora. Těsně před rokem, před koncem roku 1527 přijal Jan Chorinský léno na Loučku, jižně od Kelče, s Poplužním dvorem ve Spodolí a Pusté vsi Pánkovou a Stanišovou. Takže majetek dále rozšířil o další léna. V roce 1537 projevil zájem také o polovinu blízkého léna Branky, ležícího rovněž nedaleko Valašského Meziříčí. Jeho žádost ale biskup Turzo z neznámého důvodu tentokrát zamítl. Nic na tom nezměnila ani dvojnásobná přímluva českého krále Ferdinanda I. Habsburského, což také vykládá nebo ukazuje na to, že ten Jan Chorinský byl opravdu poměrně dost vysoce postavený úředník biskupský. Když v roce 1540 Jan Chorinský, toho jména zase první, protože těch Janů tam bylo povícero, zemřel, zůstalo po něm celkem pět synů. Ctibor, toho jména druhý, Adam, Václav, Albrecht a Hinek. Po otci zdědili jistá práva k biskupským manským statkům Chorině, Loučka, Trnávka a Kateřinice. Dva roky po Janově smrti v roce 1542 jim olomoucký biskup Jan Skála z Doubravky a Hradiště, zvaný Dubravius, všechna tato léna také oficiálně udělil. Tenhle ten postup byl vždycky stejný, v podstatě po smrti leníka biskup vlastně musel ta léna jeho dědicům, ať už to byli synové nebo synovci nebo někdo jiný z rodu, znova vlastně jakoby udělit v léno, nebylo to automaticky. Přecházelo to automaticky z otce na syna, jak to bylo v případě třeba soukromých majetků. Nejstarší z bratří Ctibor se podobně jako jeho otec Jan začal angažovat u manského soudu. Mezi lety 1552 až 1555 se pravidelně účastnil jeho zasedání na zámku v Kroměříži. V roce 1553 se stal dokonce přísedícím manského soudu. Po roce 1563 už byli naživu jenom Adam, Václav a Hinek. Bratři se tehdy dohodli, že si majetek rozdělí. Adam a Václav si společně ponechali Choriní, Trnávku a Kateřinice, Hinek přesídlil na tvrz do Loučky.
přičemž lénu mu bylo uděleno až v roce 1565. Během společného hospodaření na Choryni se bratři Adam a Václav Chorinští často dostávali do sporů s držiteli a poddanými sousedního kelčského léna. Jednou to byl spor s kelčským farářem kvůli neodvádění desátku, jindy zase chorinští poddaní neplnili své povinnosti při nařízené opravě farního kostela svatého Petra a Pavla v Kelči. Václav Chorinský nechal v kelčském kostele dokonce na vlastní náklady v roce 1582 zhotovit stropní klenbu, na což měl podle Řehoře Volného upomínat nápis nad klenutím kostela. Je také iniciátorem renesanční přestavby chorinské tvrze. Adam I. Chorinský zemřel bezdětný v roce 1590. Jeho bratr Václav Chorinský se naposled připomíná v roce 1593, přičemž o rok později byl také on již po smrti. Stejně jako Adam, také Václav Chorinský zemřel bez známých potomků. Oba byli pochováni ve farním kostele svatého Petra a Pavla v Kelči. Hynek Chorinský, poslední ze bratří, si loučky také příliš dlouho neužil, protože zemřel již v roku 1566. Také on byl pochován v kostele svatého Petra a Pavla v Kelči. Na rozdíl od svých bratří ale po sobě zanechal tři syny, Adama, Hynka a Jana. Nejstarší Adam zemřel již v roce 1573, přičemž také on byl pochován v Kelči, kterou vlastně ten kostel svatého Petra a Pavla lze tak vlastně považovat za jakési rodové pohřebiště tady těch prvních předbělhorských chorinských. Prostřední Hynek hospodařil na loučce, kde se připomíná ještě v roce 1594. Tehdy pro svůj špatný zdravotní stav předal loučské léno svému synovi Ctiborovi. Jelikož se Hynek po smrti svých bezdětných strýců Adama a Václava stal také držitelem Choryně, Trnávky a Kateřinic, je více než pravděpodobné, že spolu s loučkou předal svému synovi také tato léna. Nedlouho poté pravděpodobně zemřel. Nejmladší z Hynkových synů Jan II. Chorinský se poprvé připomíná již v roce 1579, kdy je uveden na soupisu manů olomouckého biskupství, který po svém nástupu na biskupský stolec nechal vyhotovit biskup Stanislav Pavlovský. Jeho první manželkou byla kolem roku 1580 Anna Počtacká z Prusinovic. Jako držitel léna Loučka a Podolí Jan vystupuje od roku 1595, přičemž v roce 1610 léno drží spolu se svým synovcem Ctiborem. V roce 1610 se také připomíná Janova druhá manželka Alina Štosovna ze Sigrotu, což je město severozápadně od Nisy v Polsku. Jelikož oba se aktivně zapojili do stavovského povstání, dostali se do hledáčku komisařů pověřených soupisem konfiskačního a úpadkového protokolu. Byli zařazeni do skupiny šlechticů, kterým měl být zabaven veškerý majetek. To znamená, v jejich případě se ta konfiskace týkala opravdu 100% majetku. Jan II. Chorinský se však vykonání konfiskace již nedožil. Zemřel v březnu roku 1624 násilnou smrtí, když jej během rabování přímo na zámku v Loučce ubili polští kozáci rytmistra Tomáše z Koralského. Zůstala po něm vdova Alena Štosovna ze Sigrotu, 20-letý syn Hynek, který byl podle všeho slabomyslný, a již provdaná dcera Anna Marie a ještě svobodná dcera Estera. Mnohem zřetelněji nařízená konfiskace postihla Janova synovce Ctibora III. Chorinského. Nejenže se jako komisař aktivně zapojil do stavovského povstání, ale zároveň se přihlásil k evangelické víře, čímž v podstatě svůj osud spečetil. Prvně se s ním setkáváme v roce 1594, tehdy na něj jeho otec Hynek pro svůj špatný zdravotní stav převedl Loučku a zřejmě také Choryni, Trnávku a Kateřinice. Všechna léna chorinských se tak po delší době opět sešla v jedněch rukou. Jako držitel všech těchto lén se Ctibor ale prvně připomíná až v roce 1605. Patřil mezi vážené a respektované osoby a nejpozději od roku 1603 měl za manželku Kateřinu Pražmínku z Bílkova. V roce 1617 zastával funkci manského písaře. V literatuře se běžně uvádí, že Ctibor zemřel v roce 1621, což by samozřejmě mohlo tak být, ale v roce 1624 v březnu píše právě Ctibor, píše s Bernardem Žernovským ze Žernového dopis kardinála z Lichtenštejna. Ten dopis dlouho nebyl datovaný, ale podařilo se jej datovat, takže když v roce 1624 píše Ctibor dopis, tak v roce 1621 logicky nemohl být po smrti.
ty nesrovnalosti kolem té datace jsou způsobeny tím, že vlastně byl nepřesně interpretován obsah toho soupisu, jo, té listiny. V podstatě se netýká soupisu majetku po zesnulém, ale o podrobný soupis majetku zabaveného Ctiborovi v jeho domě v Hranicích. Takže ten Ctibor se k tomu vlastně vyjadřoval, tudíž nezemřel teda v roce 1621, ale až potom v roce 1624. Každopádně po bělohorské konfiskace připravili rod Chorinských prakticky o veškerý majetek. Z této pohromy se rod zpamatovával více jak půl století. Rod tedy nepatřil mezi panovníkovi a církvi věrné šťastlivce, kteří na pobělohorské majetkové země třesení vydělali, ale naopak k těm pokolením domácích rozrodů, které prokázali odolnost a životaschopnost a dokázali se zvednout z prachu, podobně jako třeba většina žerotínů, zástupci obouvětví Kouniců, Skrbenští z Doloplas, Dubští z Třebomyslic nebo Petřvalčtí z Petřvaldu. Všechny tyto rody byly postiženy vlastně konfiskacemi v té míře, že řada z větví těchto rodů v podstatě skončili po Bílé hoře jako chudáci, kteří neměli vlastně ani na to, aby zaplatili pohřeb třeba své manželky, což máme doloženo třeba ze Skalice, kde myslím, že jeden ze žerotínů vozil manželku na káře a v podstatě snažil se zehnat prostředky na to, aby ji mohl někde pohřbít. Pod Ctiborovi následující generace Chorinských, reprezentovaná především jeho syny Absolonem a Karlem Václavem Chorinským, která byla nucena začít téměř od nuly, se k ním tak přiřadila. Ctiborovi synové Hynek, Alexandr, Karel Václav a Absolon museli začít rodový majetek skutečně budovat znovu od začátku. Výraznější majetkový zisk zaznamenal až syn Absolona Chorinského František Adam, jenž po matce Johaně Rozině Jakartovské ze Sudic v roce 1678 zdědil Pačlavice, což je obec cirka 13 km východně od Výškova, a zahájil tak opětovný vzestup rodu. Za počatém díle pak dál úspěšně pokračoval také jeho jediný syn a dědic František Karel. Dokázal se prosadit ve státní správě a postupně se vypracoval až na hejtmana Hradičského kraje. 29. září roku 1710 byl František Karel Chorinský povýšen do panského stavu s právem užívat titulu Svobodný pán Zlecké. Takže v této generaci už se Chorinským podařilo dostat vlastně nad tu úroveň, na které byli vlastně před Bílou horou. A k tomu všemu ještě v roce 1730 přidal zděděné panství Veselí nad Moravou. Pozici svého rodu tak nejenom vylepšil společensky, ale i majetkově. Tento František Karel, o kterém jsem před chvíličkou mluvil, tak je otcem Matyáše Františka, prvního biskupa brněnského. Veselí nad Moravou je pro osud Matyáše Františka Chorinského docela důležité, protože nejenom teda, že ve Veselí vyrůstal, jo, trávil zde dětství, tak v podstatě s Veselým je potom spjat i počátek jeho jakoby kněžské kariéry. Panství měl jako správce na starost a k tomu se dostaneme ještě tak za chvilinku. František Karel Chorinský po sobě zanechal celkem 5 synů. Kromě již zmíněného Matyáše Františka, pozdějšího biskupa brněnského, prvního biskupa brněnského, ještě Františka Jana, Ignáce Dominika Leopolda, který byl zemským hejtmanem v pruské části Slezska, zemského hejtmana rakouské části Slezska, Jana Nepomuka a Michala Václava. Všichni tihle synové se dokázali velmi dobře společensky prosadit a v podstatě tu kariéru, kterou, nebo respektive tu cestu, kterou jim otec jakoby nastínil a nasměroval, dokázali v podstatě po ní pokračovat dál a dosáhli toho, že 12. prosince roku 1761 potom byli povýšeni do hraběcího stavu, což měl podle všeho v úmyslu už jejich otec, ale tomu se tuto metu dosáhnout nepodařilo, nicméně měl lví podíl na tom, že bratři měli vlastně tu půdu připravenou z jeho dřívějšího působení a dokázali vlastně tenhle ten úkol splnit a dotáhnout do konce. Tak,
Tolik v podstatě asi stručně k rodu Chorinských, protože už jsme se dostali vlastně k osobě toho Matyáše Františka, takže teďka bych se v této části věnoval přímo teda osobě Matyáše Františka Chorinského. Tak Matyáš František Chorinský byl od malička předurčen k církevní kariéře. Narodil se 4. října 1720 v Brně. Uvádí se běžně v Pačlavicích, ale v matričních záznamech v Brně u svatého Jakuba je 4. října 1720 uvedeno, že byl pokřtěn, a tudíž se dá předpokládat, že se zde i narodil právě Matyáš František, protože je dost málo pravděpodobné, že s novorozencem a vlastně s matkou čerstvě po porodu by František Karel Chorinský riskoval cestu z Pačlavic do Brna. Proč v Brně? No, tím, že byl vlastně František Karel hejtmanem Hradišťského kraje, tak do Brna jezdil služebně docela často. Chorinští zde měli i svůj dům, takže v podstatě měl cestu sem do Brna. Manželka byla ve vysokém stádiu těhotenství, měla každou chvilku rodit, tak si ji prostě vzal sebou, aby měl všechno maximálně pod kontrolou. Nehledě na to, že samozřejmě v Brně měl daleko větší možnosti zabezpečit relativně hladký průběh porodu a narození svého druhorozeného syna, protože v té době Matyáš František byl druhorozeným synem, byl vlastně jako páté dítě se narodil Františku Karlovi. Nicméně z těch pěti dětí byly tři dcery, z toho dvě zemřely ještě v podstatě, jedna zemřela krátce po porodu, druhá se nedožila ani roku. Třetí, Marie Anna, teda ta se dožila dospělosti, ta se potom provdala za hraběte z Blimegenu. No, nicméně Jan Josef, starší bratr Matyáše Františka, krátce po tom, co se František narodil, tak v dětském věku ještě zemřel. Tudíž Matyáš František se v podstatě sice narodil jako druhorozený, ale velmi, velmi rychle vlastně zaujal pozici prvorozeného. A o to je zajímavější, že byl vlastně jakoby od malička předurčen k té církevní kariéře, protože v době, kdy ho otec jakoby zaslíbil Bohu, tak samozřejmě byl druhorozený. To znamená, u těch druhorozených synů se tohle to celkem běžně stávalo. Nicméně z ničeho nic naraz byl dědicem a už pochopitelně ten slib zpátky se vzít nedalo, takže zůstal teda předurčen k té církevní kariéře. I s tím teda, že vlastně František Karel tímhle vlastně riskoval v podstatě, že už nemusí mít dědice, může mít už jenom dcery, a tím pádem bude problém vlastně potom s pokračováním rodu. Nicméně osud tomu chtěl jinak. Matyáš František potom měl ještě další čtyři bratry, kteří vlastně pokračovali v té genealogické linii rodové dál, takže v tomhletom směru se byla štěstěna Chorinským nakloněna. Takže 4. října 1720 teda se v Brně narodil malý Matyáš František. V matrice najdeme samozřejmě všechna jména, která měl jich asi 10, jo? Nebudu je všechny vyjmenovávat, když tak je možné potom přímo v matrice si najít ten záznam, kde jsou ta jména uvedena. On sám používal většinou jenom Matyáš nebo Matyáš František. Občas se objevuje ještě ta varianta Matěj, ale spíše bych se klonil k té verzi Matyáš František. Jako kmotři jsou v matrice uvedení Jan Felix Želecký Spočenic a Maximiliána Želecká Spočenic. Želečtí Spočenic jsou rod, který vlastně Chorinským pomohl k zisku Veselí nad Moravou, že Chorinští vlastně Veselí nekoupili, ale zdědili, což je samozřejmě ta lepší a levnější varianta, určitě výhodnější. A zdědili je vlastně proto, že Želečtí Spočenic, jak ta Maximiliána, která byla vlastně vdovou po Maximiliánovi Želeckém Spočenic, byla bezdětná, neměla vlastně dědice, a Jan Felix Želecký, což byl její švagr,
tak byl kanovníkem olomouckým, tudíž samozřejmě děti mít také nemohl, takže v podstatě si vybrali Františka Karla Chorinského jako svého dědice a bylo to i z toho důvodu, že rody Želeckých z Počenic a Chorinských byly příbuzensky propojené už v minulosti, takže ona tam, ta vazba, vzájemně si vychovávali sirotky a podobně, jako jo, bylo tam poručnictví častokrát, takže v tomhletom směru ty rody byly spolu poměrně úzce propojené už v minulosti, takže z tohohle důvodu to není nějak překvapivé. Vybrali si prostě Františka Karla Chorinského, spolu s ním ještě do toho dědictví stoupil další příslušník rodu Želeckých z Počenic. Ono kromě Veselí Želečti drželi ještě Prštice, takže si rozdělili potom to dědictví tak, že vlastně Veselí zůstalo Františku Karlovi Chorinskému a rodu Želeckých potom zůstaly ty Prštice a takhle se v podstatě v poru dohodli. Hrozil sice soudní spor, ale dokázali se dohodnout v podstatě velmi rychle, takže v roce 1731 se Chorinští ujímají toho Veselí a právě i ten vztah mezi Želeckými a Chorinskými vlastně už předtím, než to Veselí vlastně jakoby ten František Karel zdědil, ukazuje na to, že vlastně v roce 1720, když se narodil Matyáš František, tak právě oba dva Želečtí, kteří v té době spravovali jak Veselí, tak Prštice, tak jsou kmotry, jo, toho Matyáše Františka. Takže Matyáš František studia absolvoval v Olomouci, přičemž na kněze byl vysvěcen 3. dubna 1743 v kostele svatých Andělů strážných právě ve Veselí nad Moravou. Aspoň takhle to uvádí farní kronika ve Veselí. A podle veselského faráře Leopolda Ignáce Tomy, který byl farářem v letech 1738 až 1749 ve Veselí, byl Matyáš František, cituji, muž vynikající ctnostní a vědomostmi, v nehodách statečný, znalý jazyka francouzského, italského a hebrejského. Rok po vysvěcení na kněze se Matyáš František stal čestným, od roku 1746 pak také sídelním kanovníkem kolegiátní kapituly u svatého Petra v Brně a roku 1752 jejím děkanem. V roce 1759 byl potom jmenován skutečným konzistorním radou v Olomouci a v následujícím roce se stal také kanovníkem, to znamená v roce 1760. Biskupské svěcení jako titulární biskup samarský a pomocný biskup královéhradecký přijal 16. října 1769. Ten pomocný biskup královéhradecký, tam je to trošku zajímavé v tom, že vlastně královéhradeckým biskupem byl Hermann z Blimegenu, což byl vlastně bratr švagra Matyáše Františka, protože jsem říkal, že jeho nejstarší sestra Mariana měla vlastně za manžela hraběte z Blimegenu, takže dá se předpokládat, že určitě v tom vlastně v té církevní kariéře z části hrály nějakou roli i tady ty příbuzenské vazby, takže určitě k tomu biskupu hradeckému si tu cestu našel pravděpodobně třeba na přímluvu toho svého švagra. Každopádně nic to nemění na tom, že Matyáš František byl velice flexibilní, velice přizpůsobivý a velmi šikovný, ochotný ke změnám, velmi rychle se dokázal do těch podmínek, v kterých se pohyboval, dostat a dokázal tu kariéru velice, velice rychle jakoby obrátit ve svůj prospěch a dokázal se vlastně velmi rychle zorientovat. Od roku 1765 zároveň trvale zastupoval vážně nemocného královéhradeckého biskupa Hermana Hannibala, o tom jsem teďka mluvil, hraběte z Blimegenu. Jehož bratra Jindřicha Kajetána měla za manželku právě ta Matyášova starší sestra Marie Antonie. Navíc v roce 1767 tady tohoto královéhradeckého biskupa postihla mrtvice. Takže v podstatě z toho pomocného biskupa si právě zvolil toho Matyáše Františka, což se dá vlastně považovat za jakousi odrazový můstek té jeho potom kariéry další. V roce 1775 se stal infulovaným, což je v podstatě infulovaným proboštem, což mu dává vlastně, pokud je infulovaný, tak mu dává právo vlastně nosit mitru a berlu brněnské kolegiátní kapituly na Petrově a světícím biskupem olomouckého sídelního biskupa Maximiliána hraběte Hamiltona. Skvělou církevní kariéru pak završil jako první biskup brněnský. Do funkce jej 18. května roku 1777 jmenovala císařovna Marie Terezie, což potom 15. prosince téhož roku potvrdil také papež Pius VI. Slavnostní uvedení do katedrály a následná intronizace potom proběhly 22. února roku 1778.
Na biskupský stolec nastupoval Matyáš František v době, která pro církev nebyla zrovna moc dobrá. Reformní úsilí císaře Josefa, provázené rušením velkého množství klášterů v Čechách i na Moravě, u Matyáše Františka podporu z pochopitelných důvodů najít nemohlo. Kláštery především rozjímavých a žebravých řádů, k nímž patřili právě i třeba servité ve Veselí nad Moravou, chápal císař jako, cituji, neužitečné instituce, které jsou břemenem pro poddané. Navíc neodpovídali svou organizací duchu absolutismu, protože nepodléhali ani místní církevní správě a díky mezinárodní organizaci ani účinnému státnímu dohledu. Radikální reformu církevní správy započala již Josefova matka, císařovna Marie Terezie. Všechny klášterní statky v 70. letech 18. století i všechno církevní mění vůbec byly postaveny pod dozor státu. Bylo omezeno zřizování nových klášterů a přijímání nových členů do klášterů již existujících. Tato omezení byla prováděna prostřednictvím církevního oddělení při spojené česko-rakouské kanceláři, které rozhodovalo samostatně. Mezi jeho příkazy patřilo i omezení pravomocí církve v manželském právu, zrušení inkvizice, podrobení všech náboženských spisů státní cenzuře i povinnost vést veškerý písemný styk duchovenstva z kurií jen prostřednictvím státní rady. Církevní oddělení bylo roku 1780 přetvořeno v dvorskou duchovní komisi při kanceláři, která měla provádět reformy v duchovní správě a vydávala přímé příkazy biskupům, kteří je předávali dále vikářům a ti farářům. Komise vydala asi 600 detailních nařízení, k nímž patřilo i odnětí všeho manželského soudnictví církvi. Rušení klášterů během roku 1781 začalo nejprve omezením jejich zahraničních styků a pokračovalo jejich podřízením biskupům a zákazem přijímat nové členy. Zrušení tak postihlo všechny kláštery, které se nevěnovaly péči o nemocné, školství a vyučování. Jezuitský řád byl obecně zrušen až roku 1773 nebo vědě. Už roku 1773 nebo vědě. Z majetku zrušených klášterů do konce Josefovy vlády bylo v Čechách zrušeno celkem 74, na Moravě 49 klášterů. Byl zřízen náboženský fond, který byl použit k budování nových učilišť pro výchovu kněžstva a k dalekosáhlým církevně správním reformám. Z hodou okolností se na seznamu nepotřebných klášterů ocitl také ten servický klášter Veselský, který samozřejmě se bratři chorinští snažili ve Veselí udržet, protože přestože Josef II. Argumentoval tím, že kláštery, pokud neslouží v uvozovkách širší veřejnosti ve smyslu, že by zde byl špitál, lékárna, škola a podobně, tak je považoval jakoby za zbytečné, tak v případě toho Veselského, jak lékárna, tak špitál, tak v podstatě jakýsi útulek pro chudé, všechno tohle to v podstatě v tom klášteře bylo. Nicméně přesto přeze všechno se ocitl na seznamu těch zbytečných klášterů a i přes velkou snahu, jak Františka Jana Chorinského, což byl mladší bratr Matyáše Františka, který po něm převzal zprávu Veselského panství, tak na přímluvu Matyáše Františka jako biskupa, který se snažil, protože Veselí samozřejmě bylo jeho rodovým statkem a místem, odkud, pokud nebereme teda Pačlavice, jo, jako ten odrazový můstek chorinských po Bílé hoře, tak Veselí je ten druhý větší schůdek, tak byla to pro něj to byla srdeční záležitost prostě v tom Veselí, pokud možno ten klášter udržet. Bohužel přes veškerou snahu i přes několik dopisů přímo císaři se ten klášter udržet nepodařilo. Dokonce tam byla taková varianta, že by se servité byli vystřídáni jiným řádem, který odpovídal tomu pojetí, které Josef II. Nastavil pro podmínky, aby ten klášter zůstal zachován. Měli místo servitů do Veselí přijít milosrdní bratři, což je hospitální řád svatého Jana z Boha. Ale ani tento pokus se bohužel nesetkal s pochopením a klášter byl 7. dubna roku 1785 přes veškerou snahu chorinských zrušen. Paradoxní na tom je, že vlastně teprve v roce 1764 byl klášter spolu s kostelem svatých andělů strážných dostavěn, takže vlastně po 21 letech dá se říct, že v podstatě novostavba téměř. Takže klášter, který byl ve stavu dobrém po technické stránce, tak ani tohle to prostě nebylo bráno v potaz a klášter byl zrušen a byl předán vlastně vojenskému eráru, který z něj učinil potom sklady.
myslím, že ta lékárna tam nějakou dobu ještě potom fungovala, ale je velmi krátce a v podstatě sloužil armádě, bývalý areál kláštera. Marný boj vlastně s úřady, co se týče rušení klášterů, tak nakonec Matyáš František musel vzdát a raději se pustil potom do svědomité vizitace farnosti diecéze. Intenzivně se zároveň věnoval vědeckému, převážně pak teologickému studiu. Zahájil také opravy a barokní opravy svého katedrálního chrámu svatého Petra a Pavla, kterému také odkázal vlastně veškeré své osobní mění ve výši 26 400 zlatých moravských. Zemřel potom 30. října roku 1786 během vizitace na faře v Kuřimi u Brna. Pochován byl na Novém městském hřbitově v Brně. Takže když se podíváte, 24. října narozený, 30. října 1786, takže v podstatě krátce po dovršení 660 let Matyáš František zemřel. Tak, to by bylo asi vše k osobě Matyáše Františka. Jinak, co se týče potom té veselské větve rodu Chorinských, tak je samozřejmě skrze Františka Jana, což byl mladší bratr Matyáše Františka, pokračoval dál a veselí vlastně drželi až teda do roku 1945, jak už jsem se zmiňoval, a po roce 1945 byli nuceni z veselí odejít, odešli do Rakouska, kde poslední hraběnka Chorinská, která se vlastně narodila ještě ve veselí, tak ještě dodnes žije. Jinak, co se týče z genealogického hlediska, takhle ta větev veselská, hlavní větev veselská rodu Chorinských v roce 2008 hrabětem Bedřichem Viktorem Pomečí vymřela, protože po něm zůstaly vlastně už jenom dvě dcery a žádné další mužské potomky nebo dědice vlastně tato větev už nemá. Takže děkuji za pozornost.